Manchester United trying to get numbers back. Haaland! Two goals in 4 minutes for Erling Haaland. Now there could be a break on here. Thierry Henry didn't have much trouble bringing that under control. He's running it alone at the moment. And why not? There was just no stopping him. Trust Thierry Henry to have a say on Derby Day in North London. Můj největší talisman byl jednoznačně Diogo Jota před 2 lety, kdy ještě ta jeho cenovka byla pěkná, kdy byl ještě v záloze a samozřejmě působil na tom hrotu Liverpoolu. Ale musím se přiznat, nebylo to ani na celou sezónu, ale nádherně jsem si užíval minulý ročník, zhruba v téhle době, výkony Crescenta Somervilla. Mm-hmm. Stal se z toho už pak takový malý virálek, ale to byl takový borec, který byl extrémně levný, tam to byla hladina zhruba jako u Marvelu se na Kambi, ale on na rozdíl od něj nedělal žluté karty a dával jeden gol za druhým. Ty jsi na něho tehdy naskočil hrozně brzo, viď? On stál asi 4,5 milionu, byl za Leeds. Přesně. A pak každý zápas dával gól, všichni jsme ti ho záviděli. Říkali jsme si, že jste nějak zas vyhaluzil, ale vždycky to přišlo znova. To byl takový můj odboj za Miguela Almirona, kterýmu jsem jako v té době vůbec nepřál a říkal jsem si, budu mít někoho levnějšího, kdo bude dávat ještě víc gólů. Ale když bychom šli po té historii, kterou jsme teďka si tak jako hezky navodili, tak kdo byl třeba takový tvůj jako první fantasy hrdina? Nevím, jestli úplně první, já mám spíš v paměti to, co se stalo před nedávnem a taky musím jako fanoušek Liverpoolu zmínit někoho z The Reds a bude to docela jakoby vtipný jméno, protože mým talismanem, na kterého já se vždycky vzpomenu, když se řekne FPL, je Darwin Núñez, protože myslím v Game Weeku 16 byl to poslední Game Week minulé sezóny před mistrovstvím světa, tak hodně lidí, většina samozřejmě, jak už jsme na to zvykli, kapitánovalo Haalanda a ten hrál na Brentfordu a nepřipsal si ani gól, ani asistenci. A já jsem kapitánoval Darwina Núñeze, který dal 2 branky proti Southamptonu a vystřelil mě tedy a nastartoval tu moji jízdu za vlastně mou nejúspěšnější sezónou, takže pro mě je to Darwin Núñez.